a do olympijského parku v Ostravě zavítali paralympionici. Na olympiádě v Jižní Koreji dnes začal mužský hokejový turnaj. I v olympijském parku v Ostravě to dnes žilo hokejem. Hlavně jeho verzí pro zdravotně postižené, které se říká sledge hokej. To, že se dá se zdravotním omezením vrcholově sportovat a prohánět se po ledové ploše, ukázali v zápase hráči týmu Sledge Studenka a SHK Lab Zlín ve vzájemném hokejovém zápase. Je to sport pro tělesně postižené, ale v uvozovkách i zdravé vlastně. Škala těch lidí je široká. Česká sledge hokejová reprezentace trénuje společně jednou měsíčně, po zbytek času trénují ve svých klubech, kterých je po republice zaregistrováno 8. Na let nastupuje za každý tým 15 hráčů. Dva z toho mohou být zdraví hokejisté. Ti jsou označení oranžovým pruhem na helmě. Potřebujeme mladé lidi, je nás čím dál míň. Normálně stačí do Google si napsat sledge hokej a vyjede mu, prosím, myslím, 7 nebo 8 klubů je v České republice, takže si najde nejbližší a tam jsou určitě kontakty na osoby, kterýma může zavolat. Paralympijské hry v jihokorejském Pyeongchangu vypuknou začátkem března. Největšími soupeři budou Američané. Pavla Hajpišlová, Zprávičky.